Už to jede. No, nevadí, tak pojď kousíček vyšanej, ale by to šlo slyšet, ale nepodstatný. Tak jo, kamarádi, před nějakými dny na YouTube proběhla taková konverzace nebo videokonverzace, nebo já nevím, jak to nazvat, a poté komentáře a poté nějaká rozmluva na Messenger, na Messengeru s Kongem Michalem, že on chtěl do něčeho jít, vlastně, že by se mnou chtěl zápasit a tady takovýhle věci, hele, já už jsem o tom mluvil asi ve dvou videích, kde jsem to tak nějak prostě o tom rozprával. V prvé řadě jenom řeknu jednu věc, já to mám jako koníček, který mě ale strašně baví, já to zbožňuju, box prostě miluju, rád na něj koukám, rád ho i provozuji, ale ten koníček, nyní, dneska máme kolikátýho? Dneska máme 22.7. Já jsem už týden, teďka je to 7 dní, co jsem připraven na soutěže. Soutěže budu mít do 15. října, nebo tak nějak plus minus do poloviny října, to znamená teďka tyto 3 měsíce se budu připravovat na soutěže. V té době mě prostě nezajímá nic jiného, pokud jde o sport jako takovej. Kong Michal mi teda napsal zrovna v tuhle nešťastnou dobu před začátkem přípravy, že bych něco chtěl vymyslet. Kdybych to měl v rychlosti zopakovat, tak dokonce vlastně mi napsal i nějaký člověk, který pořádá nějaký ty akce, ty amatérské akce na nějakých, ne večerech, ale to je prostě někde v nějakých obchodních střediskách a podobně, což samozřejmě je pro mě ohromná čest. Na druhou stranu jsem říkal, že, a na rovinu to říkám, i když se to někomu nebude líbit, tak pro mě je to pouze zábava a koníček a mě živí něco jiného. A já s tím, že se připravu na soutěž, mám spoustu klientů a mrskám formu a tady tyhle věci, tak mě to jde ruku v ruce s biznisem. To věřím tomu, že pokud nejste úplně pitomci, tak tohle chápete. A ruku v ruce prostě i s penězma, je to logicky. Jo? A i zápas do zápasu, jako na fight, já jsem říkal na rovinu, že bych do toho prostě zadarmo nešel, jo, i když mě to baví, ale to si radši za boxu zadarmo tady s drzým čertem, nebo s Judym, nebo prostě s kýmkoliv for fun. Kong tohle pochopil úplně v pohodě a vlastně řekl, nebo nadhodil to, že by mě dal i nějakou sumu, tedy 40 tisíc, což jako do teďka opravdu prostě moc nechápu, já to s ním ještě proberu. A domluvili jsme se na Messengeru tak, že on přijede a zde všechno proberem. No a teď je ten čas, protože Kong před malou chvíli přijel, sedí tady, čeká na mě. Takže uvidíme, jak to celé bude probíhat, jo. Vesměs, než jsme teďka zapli kameru, tak jsem se s ním bavil asi sotva 5 minutek, jo, abyste si nemysleli, že to fakt něco nahranýho, nějaký bullshit, to rozhodně ne. A když tak pojď tady pěti nějak mezi nás, teoreticky si můžeš sednout, pozor, ať se akorát nebouchneš. Když tak teda tady sedí. A na Kongu, nebo nechceš sednout, chceš stát, jo, nebo to je jedno. Kongu, pozdrav fanoušky. Nazdar. A vesměs teda to pověs nejenom tak nějak pro mě, ale globálně, prostě jak si to představuješ a teda OK, chceš mi vyzvat na fight a tak dále, to znamená trošku to rozvěd. Takže celkově, když jsem vlastně viděl to video, jo, je jako pravda, že já tak jako celkově ty videa, co se týká vlastně Carlose, tak všechny videa dosleduju, jo. Všechny prostě jsem nezhlídl, jo. To je to samé, jak prostě vydal to video, kde tam říkal, že by mě rozštípal, jo. Já vím, že to bylo před rokem, jo. Jsem si toho vědomý, ale na druhou stranu tam říkal, že třeba neví teďka, jakou mám formu, jo. Neví, jestli jsem se zlepšil, jo, nebo jsou furt stejné, nebo tady toto. Fajn, beru to. Přiznám se, že mě to aj docela nakrklo, jo, jako mluvím upřímně prostě, jo, říkal jsem, byl jsem nasraný, jo, ale jsem říkal fajn, takže já zkusím teda Carlosovi nějak zavolat nebo napsat, že domluvíme se, tak jsme se teda nějakým způsobem domluvili, já jsem přijel, tak jak to říkal ve videu, 40 tisíc za účast, ano, dámy a pánové, 40 tisíc za účast s tím, že on se mnou do toho ringu vleze, jo. Jak dopadne, nebo jak dopadnu já, už bude úplně vedlejší. Už je ve hvězdách. To už je ve hvězdách, přesně tak. Takže prostě 40 tisíc dostane za tu účast, jo. Není to žádný prostě vyhraješ, dostaneš, prohraju, dostanu já, nebo toto. Ne, prostě 40 tisíc mu padne na účet, nebo na ruku, jo, jak to bude chtět, to se potom domluvíme. Jasnačka. Takže, jak si to jinak ještě představuju, Carlos říkal, že teďka má přípravu, že? Což samozřejmě respektuju a chápu. Takže teď ho nechám ho dělat si to svoje, co vlastně má. A počítám, že zhruba v tým prosinci nebo listopadu, že by ten zápas proběhl. Otázka je,
zdali by to chtěl, říkal někde v tým gymu toho kamaráda? Ne, popravdě, já teda teďka do toho trošku stoupím, popravdě mě to úplně jedno. Já bych byl teda teďka rád, abychom se na kameru přesně domluvili, jakože na pravidla všechny tady tyhle věci, s tím, že dejme tomu začátkem listopadu, by bylo třeba dobrý teda, abys přijel, nebo po pár dnech bychom si napsali a já bych ti řekl přesně teda, domluvili bychom si třeba přesný termín, protože, a to teďka říkám taky, co je velice důležitá věc, po těch soutěžích může být, jako jsem měl i minulý rok, že jsem byl fakt jak dlouho, Peti? No, skoro měsíc, jo, jsem byl fakt zdravotně na tom špatně a hodně dlouho jsem se dostával do kopí skrz ledviny, skrz zavodnění, odvodnění, tady tyhle věci, takže jsem nebyl úplně OK, ale počítám a doufám a věřím v to, že tento rok to nebude tak hrozný, ale určitě bych jako na přípravu prostě bral jako plus minus měsíc, nepotřebuji žádný 3 měsíce, tak já fakt se jenom trošku do toho dostanu, rozhejbu si tělo, nastavím si k tomu jako váhu, prostě dám trénink na měsíc a bude mi to stačit s tím, ale že pokud budu ready hned po soutěžích a hnedka za začátkem listopadu začnu, tak klidně můžeme buď koncem listopadu nebo začátkem prosince nebo v prosince začít. Pokud tam budou trošku nějaký problémy, tak to jenom, a to zdůrazňuji, jenom posuneme třeba o 14 dnů, nebudu to nějak protahovat a bude to třeba buď v polovině prosince nebo koncem roku, anebo fakt nejpozději prostě začátkem v průběhu ledna. Jo? Určitě to nebude za nějakou dlouhou dobu a tady tohle. Bude to čistě ale hodně záležet na tím, jak na tom zdravotně budu po soutěžích, jestli tam budou nějaký větší, anebo nějaký problémy, že se rychle dám dokupy a bude to v pohodě. Tak, další věc. To by asi teda bude jedno, jakou budu mít váhu, protože je dost možný, hele, teďka mám nějakých 102 kg, 103 kg, soutěžní váhu bych měl mít kolem 90, ale po soutěži si myslím, že půjdu na takových 105, možná i víc, jo? To znamená, já nevím, kolik ty máš kilo, kolem 85-90. Teďka se pohybuje okolo 99-98 kg. Jo, tak to zase aktuálka. Bude až takový markantní rozdíl. Říkám, já teďka vedu trojfázový trénink denně, jo? Jasný. Protože mám novýho trenéra, jo? To za prvý. To jsem slyšel. Za druhý prostě vedu ty trojfázový trénink denně, jo? Což se týká prostě, jo, já to jenom rozvedu, jo, jako no, rychlost. Jsme v pohodě. Trojfázový trénink denně, což znamená prostě ráno, vstanu, jdu si zaběhat, jo? Po obědě prostě nějaký to fitko, večer, sparingy, jo? Mám prostě teďka prvotřídního trenéra, jo, který je až z Moldávie, jo, jméno příjmení zdůrazňovat nebudu, protože sám mě o to poprosil, že nechce být zveřejněné ani medializované, nic, jo. Dělá to prostě pro mě, já jsem za to rád, jo, jsem na něho, jsem prostě svým způsobem za něho vděčnej, jo, že se mi ujal. Jasný. A je to prostě na jiné úrovni, jo, opravdu za ten rok, jo, co se odehrálo, ať už to bylo na té Opavě, jo, co jste viděli, jo, lidi, nemůžete soudit prostě zápasníka podle jednoho zápasu, jo. Vemte si, jo, když to teďka tady rozvedu, vemte si ten první zápas třeba s Filipem Grznárem, jo, co měl s Andreádem, jo. Tam ten zápas prostě, jo, taky všetci to hrotili, jo, všechno to, jenomže vy prostě vidíte jenom to špatný, jo, nevidíte prostě to dobrý. Za druhé, nemíním prostě vám zveřejňovat nějaké moje osobní tréninky, nebo jak to mám s tréninkama, jo, je to prostě moje osobní. To já určitě, jo, to já určitě budu ukázat. Tak ty, každýho věc, každýho věc. Samozřejmě, ty jsi zase něco jiného, že ty máš prostě svoji tady to, ale já, jo, prostě trénuju v soukromí, jo, nemíním prostě ukazovat před zápasem, jo, ani prostě nikomu, jo, jak trénuju, jo, jak se připravuju na zápase, nic prostě, jo. A i toto všechno prostě já si nechávám sám pro sebe a přesvědčíte se prostě o tím v ringu, jo? Jestli teda je rozštípe nebo ne? Jasný, ale OK, ale hele, já teďka budu mluvit hodně upřímně, což prostě nemusí být, jak kdyby, nemusí se to dobře poslouchat, ale jako na rovinu, uvědomuješ si, že já jak kdyby prostě svým způsobem nemůžu prohrát, ty i když mi dáš do držky, tak prostě dáš jako do držky jako člověku, který se tomu věnuje jako rekreačně a baví ho to, jo? Ale jeho prioritou je kulturistika, jo? Naopak, když to třeba bude vyrovnaný, anebo třeba nedej bože, kdybych vyhrál, jo? Tak zase to pro tebe bude kdyby horší, jo? S tím, že na rovinu, jo? Před tím rokem, když jsem prohlásil tam ty věci, tak já jsem byl přesvědčený, že bych tě porazil, to říkám na rovinu, jo? Tak samozřejmě, taky to rok, podle toho rok je velice dlouhá doba a samozřejmě pokud někdo rok trénuje box a tady tyhle věci, bojový sporty, má zařazený těžký tréninky, trénuje na fízu, tohle všechno zkrátka dělá věci dobře, tak jako za rok to je neskutečný progres, jo? A pak se může i stát to, co se může stát,
že to si jako domluvíme, jak to bude vypadat, ale že třeba hnedka v prvním kole prostě mě vole klopneš na zemi, prostě, a že mě vypneš a budu na zemi. I to se může stát, ale tím způsobem, co to pro mě bude znamenat. OK, že jsem dostal nadržku od fightera, který rok cvičil, šlo mu to, je dobrý, dostal jsem od něho nadržku, já to mám jako zábavu a schrábnu i tak 40 litrů, jo, za tu, jako rozumíš, o tom jde, jak to by mluvil otevřeně, že já furt bejt tebou, tak prostě já za ty peníze bych radšel na dovolenou, jo, prostě nebo cokoliv, ale respektuju to, je to tvoje svobodná vůle, tvoje rozhodnutí. A jak už jsem říkal mimo kameru, když jsem hnedka přišel, já třeba investuju do kulturistiky a do soutěží o mnoho víc peněz, takže svým způsobem to i chápu, ale a jistě diváci asi vědí, jako co chci zdůraznit tady tímto. Jo? Ale jestli ty seš plně rozhodnutý, tak samozřejmě já ti to nebudu nikterak jako se snažit změnit názor, jo? Já si aspoň s přítelkyní zajedu na dovolenou, že za ty no, prachy. Samozřejmě, bude to výhoda pro tebe aspoň, jo, ale než to pro mě prostě říkám, mě, jo, můžete to připadat hloupý, jo, můžete to připadat prostě hloupý, rozhodně neříkám. Mně jde o čest, jo, teď to říkám na rovinu, mně jde prostě o tu čest, mně, když někdo zveřejní, jo, nemyslím tím ty komentáře, jo, že třeba ten, nebo tamta, jo, že by mě rozštípali, nebo to neřeším. Já řeším lidi, prostě, co jsou svým způsobem nějak populární, zmedializovaný, jo. Takže tady ty lidi, jo, třeba ku příkladu, když řeknu, já nevím, třeba i kdyby to řekl drzej čert, jo, že by mě rozštípal. Už bych se zajímal třeba, ne o tebe, o drzýho čerta, jo. Kdyby toto řekl drzej čert, tak bych řekl mu, fajn, chceš to dokázat, chceš, já to teda chci vidět, jo, tak pojď se mnou ty do fightu, jo. Jasný. Takže mě jde tady právě o tady tohle, jo. Vidíte to lidi, to je pak přesně to, člověk něco řekl na internetu, už je to v prdeli. Ale já to neberu jako nezbyt. Jdeme dál, takže budou to klasický amatérský pravidla, tak jak mi psal ten dotyčnej, co pořádá ty akce, to znamená 3x3 minuty. Přesně tak. 3x3 minuty, což teda se nezdá, ale já jsem vlastně s Jirkou jel, pamatuješ si to, když jsme lifting v Šelově, nebo kde to bylo? Byly 3x2 minuty, myslím, nebo jo, jsem úplně v prdeli, jo, teda na fizu to bude sranda, pořád, že se na to budu mít měsíc. Ale dobře, takže 3x2 minuty, to je teďka pevně už domluvený, to už se nebude měnit, jo, je to na kameře. Přesně tak. 3x3 minuty, OK, další věc, chceš to přímo teda nějak v nějakým rinku, nějakým gymu, tohle si nějak pořešíš ty, nebo? Domluvím se s promotérem. Chceš to přímo na nějakým gala večeru? Přímo na gala večeru. Ale tím pádem ty gala večery asi nebudou jako přímo, když jsme se bavili jako začátkem prosince, nebo poloviny určitě prosince. Budu, já si myslím, on to má každý měsíc, nebo? Jo, on pořádá, on těch gala večerů má hodně, jo, a co jsem se tak s ním bavil, tak do konce roka má o ty gala večery postarany, takže není problém. Takže buď prosinec, anebo leden. Takže já se s ním pokusím domluvit. Tím pádem trošku teda změna, co jsme říkali na začátku, takže to bude z největší pravděpodobností buď v druhé polovině prosince si něco bude, a když nebude gala večer v druhé polovině prosince, tak prostě v lednu. Ať to bude kdekoliv. Jasný. Tak tam. OK, takže tohle k tomu, což je teda překvapilo, kurva, se pro mladí mezi Maria, to bude ostuda. Si zvykneš. Jo, v pohodě, OK, takže to je tahle věc a já myslím, že asi pro mě teda všechno jasný. Trošku jsem překvapil s tím, že to teda má být na gala večeru, ale samozřejmě nebráním. Já si myslím, že zase takové velké to bylo pro tebe. Ne, nebráním se tomu, rozhodně se tomu nebráním. Jo, a ještě jednu věc chci zdůraznit. Říkal jsi na videu, teďka nevím, jestli to byla ta první reakce na mě, nebo ta druhá, to už teďka přesně nevím. Jo, jako říkal, že se mi to hodí do krámu, no, nebo takový. Ta myšlenka tam byla. Jedna věc, jo, nepotřebuju si honit popularitu. Tady z tohoto už jsem vyrostl, protože já svým způsobem už na YouTube scéně prostě nevystupuju, jo. Jako jsem tam, jo, jsem tam něco natočím, ale já to potom smažu, jo, protože to tam nechci nechat nějak dlouze, jo, protože jo, tak jak jsem vystupoval předtím, tak jak to bylo, jo, prostě lidi to nepobrali, jo, mysleli si prostě, že jsou padlé na hlavu, jo, cokoliv a tady to. Jenomže to je právě ta dnešní doba. Lidi nepochopili všechno, co bylo, byla show, jo. Ale nebudu vám to zdůrazňovat prostě tak, jak to bylo předtím, jo, tak jak je to teď. Teď jsou prostě tady, teď jsou fighter, teď zápasím, jo. Teď jsou tady s Carlosem, prostě teď se jedná o mě a o Carlose, jo. Co se týká dál, co jsem ještě chtěl říct.
jo. Někdo bude říkat, jo, že prostě zase válka, jo, mezi youtuberama a takový, jo, lidi, já nejsem youtuber, jo. Nejsem youtuber a ani nechci být, jo. Já jsem zápasník, já zápasím, trénuju, jo. Takže mě za youtubera vůbec, jo, někam nezařazujte, jo. A to, že mám domluvený zápas já s Carlosem, je moje věc, jo. To není věc prostě tam, no, nechci zdůrazňovat keho, jo, abych prostě vyloženě zas nepůsobil nějaký peklo, jo. Jo, není to jeho věc, není to svým způsobem vaše věc, jo, je to moje věc, moje rozhodnutí, já do toho cpu prachy, jo, já ten zápas chci a ten zápas prostě tak bude. To je všechno, co jsem chtěl říct. Jasnačka. Já na závěr asi tohoto videa, že všechny důležité informace, všechno bylo řečeno, no a já hold teda budu zřejmě teda v lednu bitej, no, že velké oči. Za ty prachy to bude stát, já pak někde u moře se budu rekonvales. Já to neumím říct, ale víte, jaký slovo jsem myslel. Tak jo, takže to je všechno. Hele, my si teďka podáme na kameru ruku, vše je domluvený. Vše, co bylo na kameru, tak to bude. A když se teda kamarádi máte na co těšit, snad jenom na závěr. Já určitě tu svou přípravu budu dokumentovat, takže uvidíte, že k ní bude dát do držky Jury, pak čert, pak ještě nevím kdo, a ve finále tak bude držky od Konga, válka je horší. Tak jo kamarádi, díky moc, že jste sledovali až sem, mějte se a ahoj.